Tož vítajte. Já jsem z Jižní Moravy, sice bývám v Liberci, ale jmenuji se Turek. Možná, že vám to něco připomene, třeba jsou to turecké války, anebo Turci na Moravě. A to bylo takhle jak 17. století, když prostě se tam válčilo, no a od té doby asi to jméno se tam nějak dostalo. No a v té době ale také byla ta krajina velice náboženská a lidé od nás z Dolních Bojanovic na Hodelnicku, Břeclav, chodívali na půtě do Marienthalu. Marienthal, po léta, hodně místo, od nás to bylo 300 km, cesta trvala 15 dní a nosili si v Soturku flašku vína nebo slivovice a absolvovali to. Takže vztahy, a tam se setkávali pochopitelně s užickými Srby, říkali, to jsou Němci, oni mluví jak my, Češi. Jo, a tak vždycky se tam setkali, protože Češi a Češi Srbové katolíci sice v té době už byli protestanti v velké části, ale jak známo, tak Marienthal zůstal katolický. Takže ta vzájemnost lužických Srbů a mé obce trvá podnes a lužičtí Srbové jezdí k nám na hody, na slavnosti a hlavně poštovat císařské víno. Tak to vy asi znáte, císařské víno je ryzlý, rýnský. A to je i záležitost moje srdeční, že o lužických Srbech velice dobře vím, když strýček Fabín Krša, místní básník, vyprával, že do Bojanovic chodíval také jeden spisovatel, vězal, myslím, že byl, tak když nemůžu tvrdit, jestli to byl přesně on. A ty vztahy prostě tam zůstaly podnes. Já jsem sice díky Marxovi se dostal do Liberce, kde působím už od roku 60. let. V té době jezdil autobus, pravidelně autobus z Jablonce do Vršína. Takže jsme tam jezdili nakupovat játra, levinky, náclony a tak dále. Bylo to zajímavé. Takže v té době také vzniká moje povědomí o Vršíně jako o strašidelném městě, které má odřené omítky a lidé tam žijí v chudobě, ale mají třeba i něco víc než my. No a když to vemu takhle dokola, na Liberecku bylo spoustu lidí, kteří kontakty s lužickými Srby udržovali. Byl to například Eduard Hošek. Bylo to smíšené manželství a on pořádal do Lužice zájezdy, dojednával si tam s lužickými Srby návštěvy, muzea a tak dále. No, jestli v té době, no, různé návštěvy muzeí a kostelů a tak dále. Byl to později, o tom mluvíme o panu profesoru Vidrovi. No a o panu profesoru Vidrovi, kterému je dneska už 88, významný slavofil a autor mnoha článků v Lužici, se tam nebyla nějaká díra, tak jsem říkal, no tak začal jsem dělat přednášky o lužických Srbech, protože já jsem působil jako obchodní zástupce německé firmy Malá z Budyšína. Takže jsem každý týden jezdil do Budyšína. Tak Budyšín v 90. letech jsem poznal velice dobře. No a podařilo se mi naposledy přemluvit manžele Cižovi, aby s námi založili společnost SAL. Sice je to společnost jako Societá Zamikum Liberec, čili společnost přátel Liberce, ale ta společnost se soustředí na poznávání lužických Srbů a my si nehrajeme na historiky. A já vám tady nebudu o těch dvou velikánech říkat nějaký vědecký studie nebo tak, ale řeknu vám svůj názor na jejich život a na to, co produkovali. My jsme udělali už celou řadu přednášek. Nesčíslné místa přednášeli u nás různé osobnosti. Měli jsme, no a ještě musím teda poznamenat, že
veliké plus je v tom, že Liberec měl gymnázium, na kterém studoval, myslím, 30 lužicko-srbských studentů. A příští rok to bude 70 let, takže to chceme vzpomenout. Mimo to třeba Hanka Kravcec u nás pracovala jako grafička v Libereckém muzeu, v Severočeském muzeu. Lidé, kteří byli jako vyřešení badatelé, tak Josef Václav Skejbal dokonce navštívil Lužici, ale zabýval se spíš tím, čemu se dostaneme, až se vám začnu dělat o těch dvou potomcích českých emigrantů. Ti migranti, kteří tam přicházejí ve velkém množství od 30. války, přinášeli sebou něco, co mohlo, řekněme, i být nápomocno lužickým Srbům v jejich existenci. Ale ukázalo se, že nakonec Češi, kteří tam byli, tak se stali spíš Němci. A mě teda maximálně rozčiluje, když Morávka předali na Karla Gottloba Morávka, a on zásadně ale trval na tom, aby se psal s dlouhým A. A udělali z něho Němce. Christian Weisse pocházel z Jitravy, což bylo na území Poroby české, přičemž se přestěhoval, nebo žil potom v Jitavě, a oni dneska píšou, narodil se v Jitavě, a je to německý historik, kněz, kazatel a tak dále. Čili to je to takové trochu, měl jsem potičky o tom vztahu třeba s doktorem Rudekem, který zásadně tvrdil, to jsou Němci, stejně jako o Christianu Adolfovi Peškovi. Těch osobností, které v historii přicházely, bylo hodně. Ať to byl Václav Kájer, který tisknul české knihy, je docela možné, že tito lidé mohli ovlivnit i život lužických Srbů tou svojí úžasnou aktivitou. A pokud se z té literatury čteme, tak v těch lužicko-srbských vesnicích, hlavně potom kolem celého toho pohraničí, které můžeme říct, že sahá až někde do Bujšína pod Pusu, kde ti lidé žili ve Weisswastu a podobně, tak Pešek konkrétně říká, že třetina obyvatel těchto vesnic bývala často česká. Přicházeli Češi, ale vzhledem k té situaci skončili jako Němci, anebo se, jak se tomu říká, prostě se vstřebali do té německé kultury. No, přinášeli nejenom to, že byli to řemeslníci, byli to kazatelé, byli to historici, protože třeba Christian Pešek, který působil v polovině 17. a na začátku 18. století, složil učebnici matematiky, podle které se učilo až do roku 1918. A Christian Adolf Pešek, jeho potomek, což mě překvapuje, neuznávají ho jako českého potomka, ale německého zakladatele muzea v Žitavě. Takže člověk je z toho tak jako trochu otrávený a život těch lužických Srbů ve vztahu těmto emigrantů se mi jeví jako problematický, i když si myslím, že nemusel být nějak vzdálený nebo otažitý. Když si představíte, začnu třeba tím Morávkem, tak Morávek se narodil 1816. Němci teď oslavili jeho 200. výročí narození, vydali krásnou publikaci o jeho životě, kde Daniela a ten její manžel Uwe Kahl, který je ředitelem Albrechtštandu v Žitavě, píše o něm jako o velice pracovitém člověku a hodně prostě aktivním. Pardon, já se obouváme o 4 minuty, abyste vydali. Takže tento člověk psal
také v lužické srbštině. Za prvé gratulace, dopisy, básně a tak dále. Čili nebyli to jenom lidé, kteří by fungovali jako Němci, protože například, já jsem to udělal tak trochu složitě, ale promítnu vám tady jenom těch pár obrázků a ukážu vám tady ty dvě knížky. To třeba je knížka o Žitavě, kterou stvořil Morálek s autorem obrázků velice pěkných. A oba dva se zabývali vyloženě historií té oblasti pohraničí. Vznikaly krásné publikace, z nich jednu, asi 200 let starou, mám tady sebou. A podívat se, jak to psali, jakým způsobem, někdy 500, 600 až 1000 stránek, tak to byla skutečně nezměrná práce. No a zatím ten vztah lužických Srbů a těchto lidí, tím se někdo více méně nezabývá. Já se to snažím nějakým způsobem ukázat na těchto dvou osobnostech, kdy Pešek byl nejenom tak zakladatelem toho muzea a byl členem několika společností, především také Hornolužické akademické společnosti, takže mezi lužickými Srby působil. Pešek uměl latinsky, řecky, hebrejsky, anglicky, německy, česky, lužicko-srbsky. Ohromně vzdělaný člověk, kněz, který žil teda v Žitavě jako farář a rozhodně jeho vliv v Lužici byl velice silný. Jeho portrét je umístěn na Olivínu, váží, takhle Žitava si těchto lidí docela váží, bych řekl, ale jako Němců. Morávek má pistu u slunečních hodin nebo u květinových hodin v Žitavě, u té zvonkohry a tak dále. Tady jsou ukázky jejich díla, které tvořili v té historii toho prostoru té Žitavy. A myslím, že obě publikace, které dokazují jejich činnost, jsou tím skutečným důkazem, že tito lidé v Horní Lužici měli význam a byli, řekl bych, i takovými popularizátory nebo kulturními činiteli, kteří výrazně ovlivnili tento život. Děkuji vám.